Veš kolce, jako chtěl vymkat, chtěl být vůdce. No to budete muset vydržet třeba jako do dospělosti a možná to vůbec jako nezmizí. Exactly, as you said, we can only support them, but the family is the most important thing. A tak máma ze šedivěl. Kdybych neměl ADHD, nikdy bych nezačal sportovat ani malovat. Because the system doesn't want them to care. Mám ADHD a díky němu dokážu tvořit. A nebo chvíli plavat si uvědomuju, že to u toho jediného vydržel, že to nám i doporučoval psycholog, že to hlazení vodou, že to tak dělá dobře.